Tak, dobrý den, já jsem Honza Opolcer, pracuji v CESnetu v oddělení datových identit a síťových identit, pardon, a budu vám vyprávět o federaci EduID.cz. Jenom zmíním tady, že vážně říkejte pokud možno EduID.cz, protože pokud budete mluvit někde s někým ze zahraničí, tak by mohlo dojít k nepochopení, protože EduID je taky .at z Rakouska a .lu z Lucemburska, tak aby nedošlo k nějakému nedorozumění. Sdružení CESnet určitě všichni znáte, já nebudu povídat o službách, které neprovozuje naše oddělení. V podstatě na tomto slajdu jsou nejdůležitější obrázky EduRom, EduID, Hostel a certifikační autorita, které to jsou vlastně služby, které provozuje naše oddělení a dneska vám budu povídat pouze o federaci EduID a zmíním se samozřejmě i o Hostelu, což je právě ta důležitá část z názvu přednášky služby nejen pro akademiky. Nejprve vám řeknu, jak federace jako taková funguje. V rychlosti představím členy a zmíním některé důležité služby, které jsou v naší federaci obsažené. Zmíním se i o mezinárodní spolupráci a na závěr taková technická zajímavost, jak se provádí správa federace, co tam je důležité, jak to teďka provozujeme a jak to hodláme provozovat do budoucna. Význam federace by se dal shrnout do jednoduchého mota, že je to v podstatě brána ke službám. Takhle nějak by se ta federace dala prodávat poskytovatelům služeb, proč by měli chtít do federace se připojit, ale v podstatě ty technikálie pod tím jsou jiné a o těch se zmíním. Pokud by vás zajímaly nějaké informace o naší federaci, tak máme internetovou stránku www.eduid.cz, kde kromě informací, novinek, nějakých technických návodů najdete i kontakt, takže pokud by vás něco zajímalo, tak můžete se podívat tam a poslat nám e-mail, případně mě můžete zastihnout tady. Tak, v podstatě, pokud se uživatel chce přihlásit k nějaké službě, tak je potřeba provést dva kroky, jak jistě víte. První je autentizace, čili ověření totožnosti uživatele a druhým krokem je autorizace, čili rozhodnutí, zdali dotyčný uživatel, pokud se správně autentizoval, má mít povolen přístup ke službě či nikoliv. Jak to vypadá, když federace je a jak to vypadá, když federace není, je na tomhle tom obrázku. Pokud budeme mít dvě organizace, které budou organizaci řekněme A a B a každá bude provozovat nějakou skupinu služeb, tak pokud uživatelé mají mít přístup ke každé službě, tak v podstatě každý potřebuje uživatelské jméno a heslo ke každé službě zvlášť, což je první problém, musí si uživatelé pamatovat hesla. Většinou to samozřejmě dělají tak, že používají jedno, což je nebezpečné, ale i kdyby nepoužívali, tak musí si pamatovat spoustu hesel. Další problém je s uživatelským jménem. Někde dostanete uživatelské jméno přidělené, nemůžete si ho zvolit, takže další komplikace. A zároveň je tam komplikace i na službách, protože každá ta služba musí mít uživatelské údaje. Minimálně jméno a heslo musí to nějakým způsobem spravovat. A to je problém, je to v podstatě zbytečná komplikace pro tu službu. Ve chvíli, kdy bude funkční federace, tak se dostáváme do tohohle z toho případu, kdy každý uživatel má jedno uživatelské jméno a heslo, které zadává vždycky na serveru, v podstatě v prohlížeči na stránce své domovské organizace. To znamená, uživatelské přihlašovací jméno a heslo nikdy neopouští síť organizace toho uživatele. A služba se potom už akorát dozví, že byl přihlášen nějaký uživatel, dozví se informace, kdo to byl, jméno, příjmení a další podobné uživatelské atributy. A služba potom samozřejmě nemusí žádným způsobem mít evidenci svých uživatelů, v podstatě spoléhá na to, na informaci z federace a od té organizace, odkud se uživatel přihlašuje.
Tak, na tomhle tom obrázku je nakreslený velice jednoduchý princip, jak v podstatě funguje přihlášení k nějaké službě, která je ve federaci. Pokud máme uživatele, který chce přistoupit k nějaké službě, například webový kalendář, e-mail a podobně, tak jde na stránku té služby, kde po zvolení přihlášení vlastně je přesměrován na takový rozcestník, kde si uživatel vybere, z jaké je organizace a jakým uživatelským účtem se chce přihlásit. Takže si zvolí svoji domovskou organizaci, ČVUT v Praze, CESNET, cokoliv, jakoukoliv organizaci, která je zapojená ve federaci. Dojde k přesměrování na domovskou stránku, na přihlašovací stránku organizace, kde do stránky, kterou uživatel zná, jak vypadá, která se mění v podstatě jenom, když je to potřeba a většinou by se měnit neměla, aby uživatelé nebyli zmatení. Po vyplnění přihlašovacích údajů a úspěšném ověření dojde k přesměrování ke službě a uživatel je ke službě přihlášen. Takže v podstatě takovéhle jednoduché kolečko, ve chvíli, kdy už uživatel přistoupí k té službě znova, tak tímhle s tím kolečkem nemusí procházet, protože má v prohlížeči uložené cookies a dojde k připojení ke službě automaticky. Tak, na tomhle obrázku je struktura federace. Je to v podstatě množina jednotlivých organizací. Každá organizace může obsahovat několik v podstatě dva druhy, ne několik, ale konkrétně dva druhy entit. Jedna entita je poskytovatel identity, což je server, kde se uživatel ověří jménem a heslem, a nebo může mít jenom poskytovatele služby. To znamená, že nebude mít žádné uživatele, ale bude to nějaký komerční poskytovatel, nebo nekomerční, to je jedno, ale bude poskytovat třeba přístup k nějakým elektronickým knihám a podobně. Tak. Federace může mít několik architektur, jsou tři, já se tady zmíním pouze o té naší, která se jmenuje Full Mesh. V rámci samlovských federací celosvětových je to nejrozšířenější architektura a funguje to tak, že na každého poskytovatele identity je připojena nějaká uživatelská databáze. Většinou to bývá LDAP nebo Active Directory. A tato uživatelská databáze je zdrojem uživatelských atributů jako jméno, příjmení a tak dále. A ve federaci potom každý poskytovatel identity anebo každý poskytovatel služby nebo zkráceně služba musí obsahovat takzvaná metadata federace. Metadata federace obsahují veškeré informace, které jsou potřebné pro to, aby docházelo ke komunikaci mezi poskytovatelem služby a poskytovatelem identit, mezi kterými se posílají právě informace o tom, kdo byl přihlášen a jaký je to uživatel, jaké má jméno, příjmení, e-mail a všechny tyto informace. Takže tato metadata musí obsahovat každá entita ve federaci a je potřeba, aby se ta metadata stahovala nějak pravidelně, protože pokud v metadatech není nějaká entita, tak dotyčná služba, případně dotyčný poskytovatel identity se s tou entitou odmítá bavit. Tak, jak už jsem říkal, metadata obsahují všechny entity ve federaci. Je to v podstatě kompilát XML dokumentů. Každá entita, ať je to služba nebo poskytovatel identity, má svá vlastní metadata, vlastní XML dokument a ve chvíli, kdy se všechny tyto XML dokumenty v podstatě spojí do jednoho velkého dokumentu, tak vzniknou metadata federace. Tato metadata jsou podepisována a každá služba a každý poskytovatel identity by měl ve chvíli, kdy metadata stáhne, tak by si je měl ověřit. Měl by si stáhnout z našich stránek veřejný klíč a pomocí toho ověřit, že metadata, která stáhnul, nikdo po cestě
při stažení, při aktualizaci nikdo žádným způsobem s nimi nemanipuloval, nepřidal tam žádnou entitu a samozřejmě ani žádnou nevymazal, případně nezměnil žádné informace o ní. Pro představu eduid.cz, metadata celé federace, když se spočítají, řekněme, sprostě řádky, tak má aktuálně přes 28 000 řádků a federace EduGain, což je mezinárodní federace, je to v podstatě federace federací, tak je zhruba 10x větší. O federaci EduGain se ještě zmíním. Tak, co se týče technického pozadí, tak federace je založena na SAMLu. Je to nejenom protokol, ale i jazyk, je to XML jazyk, kterým pomocí kterého dochází ke komunikaci mezi entitami ve federaci. A jelikož je to XML, tak se tam používá i XML schéma na kontrolu metadat. To znamená, že pomocí XML schématu dokážete zjistit, jestli daný XML dokument je validní, jestli obsahuje všechny potřebné elementy a tak dále. Podpis těch metadat se řeší pomocí XML signature a jako protokoly se využívají HTTP a SOAP. Co se týče implementace, tak implementací je více. Nejznámější a nejpoužívanější je Shibboleth. Když říkám nejpoužívanější, tak v naší federaci je to pro poskytovatele identit z nějakých 62 nebo 65 poskytovatelů identit máme jenom 3, které nepoužívají Shibboleth. Používají místo Shibbolethu SimpleSAML PHP a my v podstatě ideálně se snažíme všechny přemluvit, aby používali Shibboleth, protože je nejrozšířenější, probíhá tam nejaktivněji vývoj a je to v podstatě, dalo by se říct, standard. Dále také existuje implementace Active Directory Federation Services od Microsoftu. S tím nemáme příliš dobré zkušenosti, protože některé věci, které umí předchozí implementace, tak ADFS-ko neumí, ale použít to jde. A ještě co se týče technikálí, tak jsou důležité atributy, které jsou velice důležité a bez nich vlastně žádná služba ve federaci nemůže fungovat. Jsou to údaje o uživatelích, jméno, příjmení, jestli je to zaměstnanec nebo student, jakou má e-mailovou adresu a podobně. A samozřejmě z toho plyne i to, že to jsou osobní údaje, takže tam jsou určité problémy občas, že někdy je problém, že poskytovatel identity nechce o uživatelích tyto informace poskytovat, ale řešení to má, je to prostě na domluvě. Ty atributy jsou většinou uloženy buď v LDAPu nebo v Active Directory a víceméně můžou být uloženy v jakékoliv databázi, pokud existuje konektor do poskytovatele identity. Tak, co se týče členů, tak členové jsou Ústavy Akademie věd České republiky, univerzity a vysoké školy, výzkumná centra, máme i jedno zahraniční, fakultní nemocnice, knihovny a máme například i muzea, bude se připojovat Kraj Vysočina a podobně. Takže těch členů je poměrně dost a hlavně jsou čím dál tím rozmanitější. Zároveň je možné využívat hostel, což je, kdybych to měl říct krátce, tak je to obdoba moje ID, kde si můžete vytvořit identitu a je možné se ke službám, pokud to ta služba s tím souhlasí, umožňuje to, tak je možné použít přihlášením pomocí sociálních sítí. A samozřejmě i moje ID, když už jsme na té konferenci CZNIKu, tak i pomocí moje ID se jde přihlásit ke službám. Co se týče těch služeb, tak jsou to elektronické zdroje, IEEE Explorer,
Web of Science a podobně. Dále velice využívaná služba osobní a serverové certifikáty, u nichž je certifikační autorita DigiCert, datové služby, OnCloud jistě znáte, nebo FileSender pro posílání velkých souborů, ale i výpočetní infrastruktura pro náročné vědecké výpočty nebo časová razítka. Tak, co se týče mezinárodní spolupráce, tak hodně spolupracujeme s asociací GEANT, která mimochodem jako jeden ze svých projektů provozuje Mezinárodní federaci EduGain, ve které je aktuálně 38 národních federací, nejenom z Evropy, ale je tam zapojená například i Kanada, Austrálie, Brazílie a spousta jiných zemí. REFEDS je v podstatě pracovní skupina, která se zabývá federacemi v výzkumných a výukových, řekněme, organizacích a podobně. A dále jsme členové šiboletího konzorcia, které vyvíjí šibolet, a to jak poskytovatele identity, tak poskytovatele služby. Co se týče správy federace, tak je potřeba, aby federace byla postavena na nějaké politice, která určuje pravidla, řekněme pravidla hry. Kdo se má jak chovat, jaké jsou postihy za chování se, řekněme, v rozporu s tou politikou a podobně. Samozřejmě je potřeba taky, aby byly definovány atributy, jak se budou posílat, aby si každý poskytovatel identity neposílal atributy v nějakém svém vlastním formátu, protože to by potom ty služby byly v podstatě nepoužitelné, nikdo by je nechtěl implementovat. A velice důležitou částí jsou metadata a zejména jejich podepisování, aby bylo možné ověřit, že s metadaty nikdo nemanipuloval, tedy jinak, aby s metadaty nemanipuloval nikdo, kdo by neměl. Máme na to svoje podepisovátko napsané v Javě. Můžete se, pokud by to někoho zajímalo, podívat na cestnetí GitHub. A tam máme i náš WAVE, což je zkrátka z Where are you from? To znamená, to je ten rozcestník, kde si uživatel vybere svoji domovskou organizaci, jejíž účet chce použít pro ověření. Tady je screenshot, jak vypadá ten WAVE, to je vlastně tadyhleta část. Tady se většinou vylistuje množství poskytovatelů identit. Já už jsem si tam do vyhledávacího políčka napsal CESNE, takže už je tam vidět jenom náš poskytovatel identity. Tak, a co se týče správy federace, tak aktuálně to máme řešeno krásně z příkazové řádky. Metadata, jakožto jednotlivé XML dokumenty všech entit, si udržujeme v Subversion. Pomocí perlových skriptů nad tím děláme, řekněme, nějakou magii, třídíme to do různých kategorií, skupin a podobně. A nakonec tento výsledný dokument pomocí toho našeho javovského podepisovátka ještě podepíšeme a vystavíme na webu. Do konce roku plánujeme nasazení informačního systému Jagger, který primárně vyvíjí irský NREN, obdoba českého CESnetu, a tam už vlastně uživatelé budou mít mnohem přívětivější aktualizaci i spravování metadat, protože ve chvíli, kdy nějakou úpravu budou chtít provést, tak se dozví přímo od toho informačního systému, co tam je špatně, a mohou to opravit. Teďka, když nám posílají metadata, tak my jim posíláme potom zpátky, že tam mají nějakou chybu a podobně. Takže taková perlička. Ten Jagger vypadá například takto, kde je vypsán seznam poskytovatelů identit. Tak, a jestli máte nějaký dotaz? Ptáme se, hlásí. Ondřej Surý. Já Ondřej Surý, CZ. Já mám dva dotazy.
Vy jste říkal, že doporučujete všem šibolet, aby používali. Není to z hlediska toho, že je to poměrně dost osobních dat, jako neoptimální v tom, že všude je stejná implementace a ve chvíli, kdy to někdo projde, tak to projde všem. A ještě ten druhý dotaz je, jestli těm jako organizacím pod tím, jako já nevím, třeba Karlova univerzita, doporučujete něco ohledně správy osobních dat, protože já jsem vždycky v šoku, když si vylistuju data, které jsou na LDAP 1 CUNY.cz přes LDAP Search. A naprosto v šoku jsem. Tak, co se tam dá všechno vylistovat? Tak tomu prvnímu dotazu, proč například doporučujem šibolet zhruba loni nebo předloni už, když se přecházelo u metadat na podpis pomocí SH256, tak problém byl v tom, že SimpleSAML PHP na to nebylo připraveno a v podstatě to havarovalo. Metadata mají určitou dobu platnosti, takže služby fungovaly dál, než vypršela platnost těch metadat, tak se problém podařilo opravit. Ale SimpleSAML PHP začalo kdysi jako taková one-man army, a pokud se nepletu, tak teď je to, dejme tomu, two-man army, takže vývoj sice probíhá, ale rozhodně to není tak vepředu. Tudíž šibolet doporučujeme spíš z toho důvodu, že pokud je něco, pokud se řekne, že ve federaci je potřeba něco, tak šibolet to už umí, kdežto SimpleSAML PHP může být pozadu. Co se týče ADFS, což je další implementace, tak tam je zase problém v tom, že pokud potřebujete vyměnit v metadatech certifikát, což je občas potřeba, tak tam to nejde vyřešit takzvaně bezvýpadkově, protože ADFS zvládne v metadatech pouze jenom jeden certifikát, to znamená, že je potřeba naplánovat nějaký výpadek. Navíc ADFS má problémy, že nedokáže dobře fungovat v jiných architekturách, které používají například Holanďani, takže tam se musí hledat různé další obezličky. Takže ano, je to pravda, pokud budou mít všichni šibolet, tak tam není, ve chvíli, kdy se objeví nějaký problém, tak bude problém všude, ale doporučujem ho právě z toho důvodu, že je implementačně nejdál. A co se týče druhého dotazu, za prvý, pokud je někam přístup na LDAP a bez jakéhokoliv ověření, tak to je trestuhodné. A myslím si, že k tomu není potřeba nic dodávat. A pokud se dá něco doporučit, tak existuje technologie, která se říká UAProof. V podstatě to potom zajistí, že když se uživatel hlásí k nějaké službě, tak je dotázán na to, jestli chce o své osobě uvolnit ty a ty informace, jako jméno, e-mail a tak dále. A pokud s tím souhlasí, může pokračovat. Je to, řekněme, dobrovolný souhlas, ale on zas tak dobrovolný není, protože pokud s tím uživatel nesouhlasí, tak ta služba mu většinou řekne, tak ahoj, s tebou se nekamarádím. Takže jo, osobní údaje jsou, řekněme, problém. Já jenom ještě krátkou reakci. Já jsem spíš jako nemyslel to, že jako ty implementace mají nějaké chyby, ale jestli by třeba v rámci žantu jako na to neměl být kladený nějaký důraz, že by se jako zainvestovalo do vývoje nějaké nezávislé jako implementace. Ale v zásadě jsme jako odpověděl. No. A co se týče toho třeba přístupu do toho LDAPu Karlovy univerzity, jestli by nemělo jako být ze strany CESnetu provozovatele toho EduID se nějaký jako větší tlak na to, aby tohle zmizelo prostě jako z volného internetu. No. To bych docela jako rád viděl, kdyby to třeba jako bylo, no. Já si to napíšu do svého to-do listu někam hodně nahoru a určitě se na Karlově univerzitě spravuje IDPčko Michal Vocu, nevím, jestli i on spravuje LDAP, a v každém případě o tomhle s tom jsem nevěděl a věřím tomu, že to nevěděl ani nikdo z mých kolegů v oddělení, ale určitě to není dobré a určitě se na to zaměříme a zkusíme to napravit. Zároveň nám to, když nad tím tak přemýšlím, dokáže pomoct i v něčem, co se nám tam nedaří prosadit.
Tak to jsou krásné závěry online, takhle bezvadný. Já děkuju za prezentaci. Můžu ještě? Ještě jeden dotaz. Děkuju, Danutner Cessnetu, aby jsme si tady nepovídali Cessnet. Zeptám se na ten vztah EduID, moje ID, protože EduID musí mít personifikaci, EduID, moje ID jsem, pokud jsem pochopil, může mít personifikaci, takže předpokládám, že by mělo jít založit na moje ID účet pomocí účtu EduID. No, škoda, že tady není Jaromír Talíř, ten by nám k tomu řekl víc. Ale v podstatě aktuálně je situace taková, že ve federaci, nebo ke službám, které jsou ve federaci EduID.cz, je možno přistoupit pomocí účtu z moje ID, pomocí naší brány. Nefunguje to ale obráceně a zároveň tenhle ten přístup by měl do budoucna být řekněme, zbytečný, protože v CZNICu pracují na implementaci přímo samlýho IDPčka, které by mělo být potom využito na místo současného, my tomu říkáme bridge, na místo toho bridge, protože ten bridge vlastně funguje jenom jakoby mezistupeň, takže pokud bude v CZNICu na moje ID naimplementována přímo samlovské IDPčko, tak se tenhle krok bude moc vystříhnout. Ale že by pomocí účtu v EduID.cz šlo vytvořit účet moje ID, o tom, abych řekl pravdu, nevím. A pokud to bude mít nějaký smysl, tak proč to neimplementovat? Ale teďka tady z fleku mě nenapadá, že by to po nás někdo kdy chtěl. No mě to napadá, protože EduID je v podstatě akademická identita, moje ID ne, to znamená, když končím na vysoké škole, tak můžu přejít elegantně do EduID, že? A ve chvíli, kdy bude možné založit moje ID identitu třeba z datové schránky, kde ten způsob ověření personálního je v podstatě totožný s ověřením personálním do EduID, tak tam bych si představoval, že prostě končím-li v akademické sféře, přejdu plynule do moje ID. Jo, tak takhle si to umím představit teda. To je poprvé, co se tohleto dostalo do mého podvědomí, že by to někdo takhle chtěl, protože to použití většinou bývá trošku jiné. Tak, ještě jednou děkuju. Dotazu žádný nevidím. Prima. Díky.